Z Kentwoodu v Louisianě tu máme desetiletou Britney Spears. Od začátku usilovně pracovala, aby se dostala do show businessu. Překvapilo tě, že se to stalo tak rychle? Pane bože, jo. Bum a jste slavný. Milujem Britney. Užívám si. Britney Spears se v sobotu večer vdala. Co myslíte, dají vám paparazzi pokoj? Já nevím. Uhněte i hned! Patří to k vašim největším přáním? Jo. Na jejím trápení se dobře vydělávalo. Britney Spears je dohola. Vyholená hlava, útok na fotografy, proč ji nenecháme žít? Britney ztrácí právo na péči o své děti. Nedobrovolně podstupuje psychiatrické vyšetření. Jejím opatrovníkem se stává vlastní otec. Spekuluje se o možné duševní chorobě či užívání drog. Co chceme? Osvobodit Britney! My to chceme? Hned! Osvoboďte Britney Spears. Už teď exkluzivně na Voyo.